de filles dans mon comic strip. Viens faire des bulles, viens faire des... Pan Desjardins a přeje si hovořit s paní. Pan Henri Desjardins. Ach ano, to je ta šarmantní osoba, se kterou jsem se seznámila na večírku u Diflóru. Byl to pán nadmíru pozorný. Ještě štěstí, že si toho můj manžel nevšiml. Ať vstoupí, Viktore! Madame, je mi ctí. Monsieur Desjardins, takové překvapení. Posaďte se, prosím. Děkuji. Čím si zasluhuji vaši návštěvu? Tedy, nejdražší madam, přinesl jsem vám vaše pouzdro na cigarety, které jste si zapomněla na večírku u Diflóru. O, díky, Monsieur Desjardins. Všude jsem ho hledala, už jsem se s ním rozloučila. Velkou hodnotu nemá, ale... Je to památka na moji pratetu Leu. Až do 12 let mě vychovávala, budiš jí země lehká. Ano, vím, co jsou vzpomínky, také jsem, není to tak dávno, přišel o hodinky, které patřily mému dědečkovi. A velmi mě to mrzelo. O, ano, vím, jaké to je. Také přikládám vzpomínkám nesmírnou důležitost. Takový je život. Ach, ano. Ach, ano. Dáte si šálek čaje? Ano, rád. Viktore! Viktore! Ano, madam. Přineste nám, prosím, čaj, Viktore. Mátový nebo citron? Citron, Viktore. Víte přece, že z mátového mám hrůzu. A vy? Citron, také. Jak si přejete, madam? Čaj, to mě připomíná Indii. Navozil jsem se jich odtamtud během svých služebních cest spousty. Můj manžel je právě v New Delhi na 14 dní. Prosím, aby odtamtud přivezl čaj. Snad na to nezapomene. Manžel pryč. Jaká šance? V to jsem ani nedoufal. To mi jistě dovolí ukustečnit můj plán. Byl to u Diflóru nádherný večer. A vy jste byla okouzlující. Ach! Nikomu nemohli slyšet lépe ty šperky, které jste měla na sobě. Oh! A to jsem si nevzala, ty své nejkrásnější mají příliš velkou hodnotu. Bez pochyby je máte někde dobře ukryté. Ach, ano, ale vám to mohu prozradit. Manžel si přál, abychom je měli doma. Jsou tady 100x více v bezpečí, než někde v bance. Neuvěřitelné, takové štěstí. To mě ani ve snu nenapadlo. Na nás dva, madame de Vignac. Ach, Marie Agnes, mé srdce bije na poplach a jen vaše láska mě může zachránit. Čaj, madame. To je jenom zrníčko k očičku, madame. Madame. Položte ho tady, Viktore, a můžete jít. Jak si přejete, madame? Jak podivný kraj, stále tu prší. Prší! A kde? Vy neslyšíte? Je-li člověk šťastný, neprší mu nikde.
jen hřeje u srdce. Ach, Marie Agnes, nenechávejte mě déle trpět. Miluji vás. Do prdele, to je debil! Rejžo! Ale děcka, uklidněte se, jo. Promiň. Rejžo, já nevím, po kolikátý už tohle zkoušíme, ale mi vždycky ten čaj hodí do klína. Jsem to neudělal schválně. Ještě to tak, ještě abys to tak udělal schválně, no podívejte se, jak vypadám. Ireno! No, jo, sakra, co je? My mohli bysme nějak mějíst se s tím čajem, jinak já budu na generálce úplně dur? No, stejně, to nejde. Honzíku, chápeš, prosím tě, vůbec tu situaci s čajem? No tak to není otázka pochopení, ale talentu. Hele, tak znova, jo? Znova to pojedeme. Ale tak do té kondice příště nic nedáme a bude po ptákách. No. Ne, já potřebuji zkoušet situaci, ta konvice bude mít úplně jinou váhu, když bude prázdná. Jo, to bude. No, to asi bude, no. Ale ono je neobyčejně nepříjemný být na každý zkoušce úplně durch. No, když čaj nechává skorny, že jo. Ale tam žádný čaj není, ale voda. Říkám, že čaj nechává skvrny. Nechává skvrny, nechává. Na to se můžeme vysrat, když tam stejně jenom voda, ty. Víno taky nechává skvrny a kašleme na to. To jsi hysterický teplomete. Co to tam bylo víno? No, Ireno, nic vám. Já mám no ne, když tam bylo víno, tak vy to musíte říct. Řeknu to potřebu sůl, spoustu soli. Tak aspoň 3-4 kilo soli, aby to zmizelo. Kdyby tak na všechno stačila sůl, aby to zmizelo. Ale děcka, nechte toho, jo, nechte toho. Je to dobrý, dokonce moc dobrý. Jenom nezapomínejte, že to je bulvár, jo. A jako takový prostě musí být pestrej. Se svýma uličkama, lucernama, obchůdkama, prostě pestrej bulvár, jo. Ale hlavně na tom začátku, že ten konec, to je celkem jasný. Chápete, co chci říct? Jo, ne. No, tak výborně, tak pojedeme dál a navážeme, jo. Tak jo, tento granát tam ten než hodím, jo. No, to buď tak hodnej, zoufalče. Co, Lenko? Tak. Jedem. Co pak? Mně dobrý. Perfekt. Když máš nějaký problém, tak řekni, jo? Ne, hlavně nic neměň, prosím tě. Hele, promiň, jo. Hele, Jiro, prosím. Jiro, prosím. Ty to mám udělat. Já, hele, a já už je to na mě. Není, Bořeku. Tak, jedem, jo. Viktore! No už. Viktore! Ano, madam. Přineste nám čaj, prosím. Mátový nebo citron? Citron, Viktore. Víte přece, že z mátového mám hrůzu. A vy? Citron, také. Jak si přejete, madam? Čaj? To mě připomíná Indii. Navozil jsem se jich odtamtud během svých služebních cest spousty. Můj manžel je právě v New Delhi na 14 dní. Prosila jsem ho, aby mi odtamtud přivezl čaj. Snad na to nezapomene. Manžel pryč, jaká šance? V to jsem ani nedoufal. To mi jistě dovolí ukustečit můj plán. Byl to u Difloru nádherný večer a vy jste byla okouzlující. Nikomu nemohli slušet lépe ty šperky, které jste měla na sobě. A to jsem si nevzala, ty své nejkrásnější mají příliš velkou hodnotu. Bez pochyby, máte někde dobře ukryté. O, ano, ale vám to mohu prozradit. Manžel si přál, abychom je měli doma. Jsou tady stokrát více v bezpečí, než někde v bance. Neuvěřitelné, takové štěstí. To mě ani ve snu nenapadlo. Na nás dva, madame Debina. Ach, Marie Agnes, mé srdce bije na poplach. To se mi snad zdá. Já to splet. No. No jo. No, splet.
let, no. Víš, co má být, prosím tě, naopak, když jí to takhle řekneš rovnou do očí, tak každýho zmateš. Ano, jasně. To nejde takhle. Jasně, já jsem to spletl. Prosím tě, tak znova, jo. Promiň. Znova. Promiň, omlouvám se. Promiň, omlouvám se. Ne, promiň, já se omlouvám. Ne, promiň, já se omlouvám. Co? Co, co? Promiň, já se omlouvám. Já se omlouvám. Já jsem to tak nevyslal, Hedvigo. Já jsem to tak nevyslal, Hedvigo. Tak já se omlouvám. Tak se nemluvím nic. Nechte toho vy dva. Ale Honzíku, pojď sem. Mně by se líbilo, kdyby si to, co říkáš stranou, jo? Říkal tak nějak lehčeji. Lehčeji, jako... Jako motýlek. Jako motýlek, který krouží, poprvé usedá na květinku. Rozumíš tomu? No tak to zkusím. Jasně, jasně, to zkusím. A jíku kafiko? Jo. Tak jo. Můj manžel je právě v New Deal na 14 dní. Prosila jsem ho, aby mi odtamtud přivezl čaj. Snad na to nezapomene. Ne jako raněnej havran. Motýlek, lehoulice, motýleče. Jasně, jo. Jo, no, jako tak. No. Děkuji. Tak jo, tak jo. Tak může? Může, jo. Manžel pryč! Jaká šance? V to jsem ani nedoufal. To mi jistě dovolí ukustečnit můj plán. Možná by to mohl zkusit ještě víc na špičkách, ne? Ne, ne, ne. Takhle to bude dobrý, jo? Takhle to bude dobrý. Jenom prosím tě, dávej bacha na to, co říkáš, jo? Tam je uskutečnit můj plán. Jo, dobře. Tak znova, jo. Manžel pryč! Jaká šance? V to jsem ani nedoufal. To mi jistě dovolí ukustečit můj plán. Ne! Manžel pryč! Jaká šance? V to jsem ani nedoufal. Prosím tě, nech to, nech toho, jo. Říkej to po mně, teď je to jednoduchý. Uskutečnit můj plán. To seš opravdu takovej idiot, nebo to děláš schválně? Já to nedělám schválně, Hedviko. Ne jo? Ne, fakt ne. Já se omlouvám. Víte co, a co kdybyste změnili tu repliku? Jo, a co by tomu řekl autor asi tak? A ne, tak že by to bylo jenom jako ten začátek, že by to bylo... Manžel pryč, jaká šance, v to jsem ani nedoufal, to mi jistě dovolí. Dovolí co? Teď to nedává žádný smysl. Co? To nedává smysl, prosím tě. No jo, tak by to mohlo být jinak. Manžel pryč, jaká šance, v to jsem ani nedoufal, to mi jistě dovolí. Ale tiše. Víc vám neprozradí. To je zajímavý. Hele, a nikdy tě nenapadlo, že bys mohl začít psát? Ne. Ne? Škoda. Hele, Brouku, prosím tě, můžeš mi vzadu rozsvítit pracák? Jo, díky, díky. Je, ale ty jsi dobrý, ale koukni, baba. Ale to je detail, jo, na to se podíváme potom. Já vás jenom upozorňu, že premiéra je za 3 dny. 3 dny, co to je 3 dny, prosím vás? A my máme ještě tolik práce, tak se soustředte, to jednou dorazíme do konce. Jestli nám promiň, no. Já už si dám pozor, jo? Ale... No, to doufám. Promiň. Jireno, prášky. Od to, jo? Od to, Marie, Agne, tvoje srdce bije. Jasně. Děkuji. Tak. Ach, Marie Agnes, mé srdce bije na pozornosti a jenom... Já to tam pořád nemám, no. No tak díky, to jsi viděl, a ty jsi krásnej teda.
Tak šup, pokladaj, šup. Marie Agnes. Ach, Marie Agnes, mé srdce běje na pokladu. Tak co je, a jen kurva? Tak už konečně dávej pozor, já tak vůbec nevidím. On je hrozný, fakt. Tak doufám, že už můžem. Jo. Ach, Marie Agnes. No tak co je, ty debile? Co je, ty tak, debile? Ale Káju, jestli dovolíš, tak my tady zkoušíme. Aha. Tak já vám tady vadím. No trošku jo, Kájo. Prosím. No tak to se ví, čím já si tam rozsvítím vzady. Ale my tady pracujeme. Ale Ajo, prosím tě, to už je na mě. Ještě ne, Vořiku. Ne, já už bych rád něco dělal. A mohl bys se zatím třeba podívat na svůj test, ne? No myslíš, že ho neumím? No právě. No. Tak odkaď, prosím vás, jedeme tadyhle, Maje, to jsme nedodělali, Marie Agnes, moje srdce, Ireno, prosím tě, moje srdce bije na poplach. Jasně. Ach, Marie Agnes, mé srdce bije na poplach a jen vaše láska mě může... Čaj, madam. To je jenom zrníčko, prášku, očičku, madam. Položte ho tady, Viktore. A můžete jít. Jak si přejete, madam. Zapomněl. Jak podivný králi. Stále tu prší. Prší? A kde? Vy neslyšíte? Nikde, jen hřeje u srdce. Ach, Marie Agnes, nenechávejte mě déle trpět. Miluji vás! Mlčte vy zlí, kdyby vás někdo slyšel. Mé srdce hoří a jen vaše láska mě může zachránit. Tak ale co to bylo? Co to, kolikrát jsem ti říkala, kolikrát jsem ti to četla z téhle tý knihy, prosím tě. Vrhne se na ní a vášnivě jí líbá. Víš vůbec, co to je vášnivě? Tohle je takový pusinkování na hovno, prosím tě. Možná pána dost neinspiruju. Ne, to. Já jsem myslel, jako, že to je jako na divadle. Víš? No samozřejmě, že to je jenom jako, ale jako doopravdy, chápeš to? No tak prosím vás znova, Heduš, prosím tě. No čte vy zlí, kdyby vás někdo slyšel. Nyní je již pozdě. Mé srdce hoří, jen vaše láska mě může zachránit. No. Tak teď každej pochopil, že je do mě blázen. Vášnivě, Honzo. Vášnivě. Jistě mě kam vášnivě. Víš vůbec, co to znamená vášnivě, prosím tě? Co? Víš vůbec, co to znamená vášnivě? Tak ať mě v nejhorším nelíbá vůbec, to bude nejjednodušší. No to teda, ne, to se udělá tohleto, protože... Pohybek prostě do této scény patří. Ano, v bulváru je pohybek součástí klíčových situací. Jo. No, ale vzpomínáte si teda. To je rozhodně, Alenko, máš pravdu. To tam musí být ten pohybek, že jo? No jo, jenom že se holt musí umět líbat, tak když ne, no tak teďka jo. Cože, Honzo, ty jo? Pac. Ale... Tak to dělej, jako kdybys líbal svoji holku. Tak jo, no. Že já žádnou holku nemám. Tak jako, když jsi ještě měl, tak to dělej, jak si líbá. Ale představ si Hanza, já. Je tepla, já. Harka. Jedete ve sportáku s otevřenou střechou, já.
její blondětý vlasy valajou v tom teplém vánku jako pivní pěna, jo. Přijedete na břeh jezera a tam jí něžně, hodze něžně, jo. Nicméně vášnivě bolí, víš, takhle, jo. No a je to. Jo, tak to je dobrý, to je dobrý. Dobrý teď. No jo, jenže já nemám řidičák. No teď už to bude fakt úplně střelený. Tak to zrušte. No to teda ne, to se udělá tohleto. To se Lenko, udělá. Já mám nápad, co kdyby on si k tomu jako kleknul. No, a když tam budou... nebo udělal salto, končil to piruet, dobře? Ne, já to udělám, jak budete chtít, tak pohodě. Honziku, pojď sem. Já jsem taky začínal u divadla, no. A taky jsem byl úplně zablokovaný, když jsem měl líbat partnerku na jevišti, že? Byl jsem úplně perplex, no, si vzpomínám tenkrát, jsme něco zkoušeli a měl jsem tam, že jo, jí políbit a byl jsem s tou úplně hotový, jo. A to byla všem úplně jiná situace, hru, že to s tebou nemá nic společného, protože tohle byla opravdu kočka, jo. To byla jiná... krásná holka, modelka, prostě bomba, super. A víš, co mi tenkrát pomohlo? Co mě jako odblokoval? Představil jsem si prostě, jak sedí na záchodě. Jako jak kadí, jo? Každý má nějaký metody, že jo? Jsi říkal, že... Tebe zase příště něco napadne, tak drž laskavě hubu, jo? Já jsem to myslel dobře, jo? Já jsem se znal, já jsem to pomohl, ale já si říkal, že já jsem to říkal. No jistě, ale to je tenka. Já se na to můžu vykašlat, tak si to režírujte sami, když jste všichni takový chytrý, jeden jak druhý. Já už jít domů, já mám svojí práce až takhle na hlavu. Já mám taky migrénu, rozumím. No. Taky premiéra a... Helejte se, já mám nápad, jo. Dáme si malou pauzičku, uklidníme se všichni. Kafíčko, cigáro a tak, a pak se sejdeme a pojedeme dál hezky v klidu, jo? No. Souhlas? Jo. Hele, jenom... A jo? Ano. A já jsem byl dobrý. Perfekt. Nemyslíš, že bych do toho měl jako trošku víc šlápnout? Ne, hlavně do ničeho nešlápnout. Hele, mohla bych vědět, kdy budu moct zkoušet v kostýmu, nebo aspoň v paruce? Kájo, Lásko! Ty budeš mít paruku? No samozřejmě. No že jo, že budu mít paruku. Co? Jo. No řekli jsme přece, že budu mít paruku. Jo, paruku. No moment, ale já tady mám napsáno klobouk, ale žádnou paruku. No tak ještě, že jsem si o tom zmínila, že jo? Dobrá, tak paruku. Hele, ale umíš si představit pod kloboukem. To mi jistě chceš dát na něj, nebo co? No ne, ale klobouk na paruce. Žeš žádný klobouk, jenom paruku. No jo. No díky. No napsáno. Dík. Kájo! No co je Aja? Prosím tě, můžeš mi tam hodit světla na druhý? Už na tom pracuje. Ty, prosím tě, Honziku, můžeš mi říct, kolik máš nohu? Co? Nohu, kolik máš? Jo, 39 až 42. Počkej, tak 39 nebo 42? No obojí. To mi chceš říct, že jednu nohu máš 39 a druhou 42? To nevím, ale když si kupuju ponožky, tak mám 39 a 42. Ale já nemluvím o ponožkách. No boty. Boty. Tak to mám 44. No. Tě, a jo, můžeš mi říct, v čem ho vidíš oblečenýho? Co? Jo, Honzo, jo. Prosím tě, něco rafinovaného, ale přitom jednoduchého, jo? Jako klasiku, romantiku, klasiku. Hlavně tu romantiku. Romantiku. Dobrá, romantiku. Dobrý, mám to napsaný. Jo. Ty, ale
Já to božu, vej. Ano jo, no, možeš. Ale počkej, Honziku, to bude dobrý. To bude dobrý. Já myslím, že už se ti to docela začíná rysovat. Už z toho začíná být cejtit, v čem spočívá ta Desjardinova komika. Jenom myslím, že by si měl dát přece jenom trošku nožičky tomu tvýmu hadovi. Mějte, Henri Desjardin není jenom milencem paní Deviňakové, ale hlavně je to lupit gentleman, to musí být z toho patrný, víš? Protože on přišel hlavně ukrást. No, ukrást. Ty šper. Ty šper. Ty šperky! Jo, to von, jo. Takže jo, prosím tě, už je to na mě. Já už bych rád něco... Ano, Božiku, ano, je. Ale nejdřív si uděláme pauzičku, jo? A potom hned půjdeme na tu tvoji scénu. Hele, Jeňo, tak jak to jde, co? Ukaž Božiku, prosím tě. Jo, tak... No hlavně mi je pak nezapomeň vrátit. Tak se, prosím. Ale Jeňo, kdyby si... Kdybych si, roztačí ti ten metr na to? Kdyby jsi něco potřeboval, tak se klidně na mě obrať, já ti rád ze všem pomůžu. Je, to je o tebe hezký, Boříku, děkuji. Ale já vím, co to je, já jsem taky jednou začínal. Čoče, zrovna tady ve 64. Ano, no, čoče, ale já jsem byl ohromnej talent, víš. Co já bych byl býval za to mít vedle sebe někoho zkušenýho. No jo, no Boříku, to začínám, no, tak mám problém, ale já mu to říkám. S komu? Tátovi, víš, producentovi týdla hry. Ale buď táto jako chlap, jo. No. To je dobrý, no. Hele, hlavně musíš mít radost ze hry, jo. Musí tě bavit rozesmá divávka. Ty vole, 22, jo. Vymýšlej gegy, to ti pomůže, jo. Hele, třeba hraješ lupiče gentlemana, jo, fakt frajera. A ve druhém jednání piješ whisky, pokud se normálně... Ne, to je pomerančový džus. Ježišmarja, ale na premiéře to bude whiska. Fakt. No samozřejmě, ale tak jí plivni zpátky, protože whisku nesnášíš, jo? Hele, no máš kde, hele, já tě to předvedu, jo? Hele, lupi gentleman přichází, nahoď. Nevím, proč bych nevyužil situace. Nevím, proč bych nevyužil situace, fakt lupič frajer, jo? Manželův župánek. Zamilovaná žena, jo. A whisky teče proudem. Jo. No máš gag. Ty si to pochopil? Já teda ne. Ale Kájo, to je dobrý, tomu se říká situační komika, víš. Situační. No. Musíš to vidět v kontextu s postavou, no ale to je dobrý, Kájo, ono ti to někdy třeba dojde. Ale on to, tak předvěď nám to teď, jo? Jo. Maničku. Já se kouknu, já. Tak jo. No, říkají ten svůj text. Jo. Nevím, proč bych zatím nevyužil situace. To je dobrý, jo. Šarmantní a zamilovaná dáma, whisky tekou s proudem a manžel v župánek. To si máš dobře vymyslet. Ale ti tu tam fixujte. To byla dobré. Já bych ještě jednou... Ne, konečně si pochopil, o co jde, no. Prostě kontrast je gag, no. Kontrast s postavou je gag, to je dobrý. Ne, hele, tak jo. A musíš mít taky odvahu, ničeho se neboj, šlápni do toho, no. Třeba Hedvika taky žádný zábrany nemá. Zábrany? No jistě, hele. Třeba ona, jaký má příšerný děčák, jo. Já se divím, že ta Aja už jí dávno něco neřekla. Hele, jako třeba jak má tady ten výstup, jo. Díky, Monsieur Desjardin, tak dlouho jsem jí hledala, velkou hodnotu nemá, ale je to památka na mojí pratetu Leu, no. No vidíš, no. No jak je to dál? Ale jo, já jak je to dál s tou Leou? Až do 12 no. Let mě vychovávala. No vidíš. Až do 12 let mě vychovávala. Už jste zpátky? Jako přestávka. Skončíme? No už dávno. Už dávno? Tak pokračujeme. Co?
jedem, nebo ne, nebo ne. Tak pokračujte, nechte se rušit. Ale ne, my už jsme skončili, že jo? Já nevím, já jsem tady nebyl. Ale jo, skončili! Skončili jsme, tak... Jo, a můžeme se na to podívat? Ale ne, on já chtěl něco vysvětlit, už pochopil, o co jde, že jo? Je hotovo. Končíme. Já končím. No. Tak. Jste připravený, jo? No, můžeme jít dál, že jo? No, tak výborně. Tak už to nebudeme zkoušet. Tájo! Na co je? Prosím tě, vrch se mi na ty světla. Ježiš, ty světla, veď. A jsou falše. Uděláme ty světla na to druhý, jo? Okay. Dobrý, dobrý, hele, tak to všechno zhasni. Ono je to trošku všechno vyblitý, chtělo by to teplo, jo? Hod mi se červenou. No dobrý, a teďka k tomu modrou, modrou. Jo, a to je moc hezký. A teďka to rozsvít všechno dohromady. Jo, a teďka si to zafixuj, to je moc dobrý. Teplý, všechno dobrý. Is good, a jo, můžeme pokračovat. Jo, dobrý, no. No. Tak jedem, jo? Ale jedeme. Jirko, ty zkoušíš v kostýmu, nebo co? No, abych se dostal jako do role. Ten měl i chrápek. No. Jsi strapnej, opravdu. Co to kecáš? Já tě fakt nesnáším. Fakt tě nesnáším. Já tebe miluju asi. Jo, Ireno, prosím tě, nezapomeň tadyhle pomáhat Honzovi do toho kostýmu, jo, do županovi. Co asi tak dělám? Jako maluju si kuchyň nebo co? Aha, no dobrý, dobrý. Tak jedem, jo, jedeme dál, Honziko, pořád nic, nikde ani šperčiče. Prosím. Pořád nic. Nikde ani šperčiček. I když hledám teprve jen dva dny a přitom musím dávat pozor na Marie Agnes a služebnictvo. Nevím, proč bych zatím nevyužil situace těchto příjemných chvil, šarmantní a zamilované dámy, whisky tekoucí proudem a manželova župánku. Co to tam vyrábí? Co to tam vyrábí, zlato? To je jako get. Jo, ale to přeci nejde, to je příšerný, to nemůžeš. Ale Bořík říkal, ale že se vytvoří v kontextu s postavou Bořík říkal. To je právě to, že to je naprosto proti charakteru tvojí postavy. Ty si hlavně pamatuj, že kontrast s tvojí postavou v bulváru ti v životě nevytvoří žádnej get. Jo? Takže znova a pořádně, normálně. Ale Bořík říkal. Jeden. Tak, whisky teče z louže. Tak jo, tak. A odkud to mám říct? Whisky teče proudem a manželů župánem. Jo, promiň. Whisky tekoucí proudem a manželů župánek. No. Jo. No, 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 no. Potřebujeme světlo, to nejde takhle. Jo, chvíličku, uvidíme, co se dá dělat. Tady je úplná tma. No, to je dost. Tak prosím tě znova, jo, od whisky. Jo, dobře. A whisky tekoucí proudem a manželů župánek. Dostala ráno. No, to probere, prosím tě, tak
doufám, že se mi nesrazil ten. Tak co je to dobrý? No, on tam vstučil nějak prsty, ale chlákla o to, určitě to dobrý, jsem to spravil. Určitě, Kájo. No určitě, určitě ne, ale asi to pojede. Tak dobře. Tak prosím vás, jdeme dál, jo. Jedeme dál, nestrácíme čas. Hele, ty tomu rozumíš? Já protože já mám doma pračku a ona nejdřív ždímá, potom pere. Ale tak až končíme zkoušku, tak tam je počkej. Já se ti na to podívám, jo. Pojď, honem. Čup, čup, čup. Tak, honem, jedeme dál, jo? Honziku, prosím tě, pojďte využít situace šarmantína. Už je to v pořádku, viď? Ano, ano, Kája to spravil. Mně se... No pan Tarkone, přepěkně nejde na mesku. Od whisky. Od whisky, jo. A whisky tekoucí proudem. Myslel jsem, že jste poslala Viktora nakupovat. Ale může se každou chvilku vrátit. Ach, Andri, vy jste tak hrozně nerozumný. Budete-li hodný, budu pro vás mít dnes večer překvapení. Já jsem neustále hodný. Neustále ne, vy zlý. Ale teď vás tady na chviličku nechám. A jen co se udělám krásná, vrátím se za vámi. Nemusíte pospíchat. Má drahá, budu na vás čekat. Vá milovaná. Tak a pokračujeme v hledání. V pátrání. Kam jen mohli ti nevinakové ty svoje šperky schovat? Jsou to lidé prostí, ale mazaní a vypočítaní. Obraz. No jistě, obraz Jávůl. Pod obrazem nic. Nic. Přemýšlejme. Jsou-li inteligentní, mohli se dohodnout s truhlářem. A truhlář rovná se nábytek. Nábytek se dvojím dnem. No jistě, já nebyl. Skříň. Ne, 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 ne. To by bylo moc jednoduché. Komoda. Také ne. Stůl. Stůl se dvojím dnem. Já jsem debil. Ale to je pán. Dobrý den, pane. Nečekali jsme vás tak brzy. Čekali jsme vás až za 5 dní. Ale co děláte po tím... Alenko, prosím tě. Co, papíři, co? Já bych ti to chtěl ukázat jinak. Ano. Já jsem nad tím přemýšlel a já si myslím, že jsem našel cestu, jak by to líp odpovídalo charakteru postavy. Dobře, Jirko, tak to zkus. Jo, můžu. Honziku. No. Honzo. Jo. Poslední. Jo. Já jsem debil. Ale to je pán. Dobrý den, pane. Jak to, že jste se vrátil tak brzy? Čekali jsme vás. Až za 5 dní, doufám, že se neobjevily nějaké problémy. Ale co děláte pod tím stolem? Hledáte tam něco? Ledvinová kolika!
nevím, jestli je dobrý tuhletu postavu zrovna tak jako hodně stylizovat. No ne, no počkej, to až bude komplet s rekvizitama a tak. No s rekvizitama, tak s prachovkou možná, nebo? No, s prachovkou určitě. Hele, hele, a co kdyby to zkusil s Luxem? Blází, tady přece Luxy nebyly, co by tomu řekl teď. No právě, to by byl ten kontrast, ne? A taky by si divák nevšim, jak to ten vůl hraje. Jsi strapený, no. Pojďte, nechte toho, jo, nechte toho, Jirko, a pak se na to podíváme spolu, jo, teď to necháme bej a navážeme rovnou dál. Čas letí, navážeme rovnou dál. Fuj. Co? Fuj, jen tak, tak jsem se ptal. Jo, promiň. Nechceš tak, Šátka? Tak já půjdu, jo. Ano. Fuj! Jen tak, tak jsem se z toho dostal. Málem mě dostali a pak s bohem šperčičky. Musíš být opatrný, Desjardéne. Klidný a opatrný. Co se děje, Henri? Vy jste tu s někým mluvil? Ano i ne, Marie Agnes. Vysvětlím vám to. Byl jsem v klidu pod stolem, kde jsem hledal šperky. Šperky? Brýle. Když tu náhle vtrhl Viktor. Pro boha, Henri, uvědomuji... Ne, ne, počkejte, vysvětlím. Ten idiot mě měl za vašeho manžela. Ne! Ano, kvůli županu. A myslel si, že mě trápí žaludeční křeče. Mátový čaj. Je! Ty! Tak teď... Co je tak, počkej, co je Já jsem úplně zapomněl, kam se mám schovat. Improvizuje. Ty vole, do skříně, ne? Do skříně, přijímat do skříně. Nechceš nakreslit na zem šipky? Jo, jestli si myslíte, že to je tak jednoduchý, tak si to zkuste sami. To je složitý. A já bych mě zkustil takovej gag. No, to se zase nasmějeme. Ale Božíku, bakle s tou skříní, to není žádná hračka, jo. Počkej, hele, jak ten on zachce do té skříně, tak ty dveře se jako zaseklo, a on si malomcuje a nemůže se tam dostat, jo. Tak to dobře. Tak mu napadne, že poleze tady na strop a on ten strop se s ním propadne a on zůstane zavřený ve skříni. Kravina úplná. No tak jo. Ale mě se na Božíkovi líbí ten jeho smysl pro humor a ta něha. Ale furt lepší nápady, teda furt je lepší mít blbý nápady než žádný. A to je otázka, velikáne, to je otázka. Hele, tak dlouho se chodí se žbáne. Štěkavej pes nekouše. Hele, te nechte to, to se musí všechno promyslet, tohle to, tak to uděláme potom, jo? Hele, a jo, já bych měl ještě taky takový nápad. Ježišmarja. Ale Hanci, to je Cénia. Hele, v tom zmatku, jo? A je poslouchá, no, v tom zmatku, jak tady je, jo? Co kdyby Honzi místo sebe strčil do té skříně Hedu. To je blbost. To není blbost. Ale počkej, co? Tak možná to není tak špatný. Hedu, co kdybyste tam vlezli oba dva, jo? No. A ty potom jako v rozpacích vylezeš ven. No. Co? Je oba, jo. No. Zkusíme to. To je dobrý, to se mi líbí, Alenko. No, mě taky. Jenomže já znám jednoho, který mu bude trvat měsíce, než to pochopí. Já to pochopil, Henriko. To mě právě děsí. Tak je. Hele, tak šou. Zkusíme to a uvidíme, co to dá, jo? Poslední repliku a ty potom hned navážeš. Navážeš, Jirko, jo? Tak já. Počkejte, ten idiot mě měl za vašem. Jinak dobí všechno. Takže? No, ano. Počkejte! Ten idiot mě měl za vašeho manžela! Ne! Ano, kvůli županu a prý mě trápí žaludeční křeče. Má to víc čaj, pane. Je! Fuj! To je idiot! Do prdele, to je idiot! Promiň. Musíš dávat pozor, Honziku, co děláš. Já jsem to neudělal schválně. A trošku si včetla. To je všechno, co umí říct, já jsem to neudělal schválně. Je to musí strašně bolet, co? Já už se ti nikdy nebudu moc rád na piano. Konečně dobrá zpráva. Prosím tě, Kájo, prosím tě, vem jí dozadu, hodně spustíš si
na to studenou vodu, co ti pomůže, jo? Odveď ji dozadu k vodě, jo? Jablíčka, za mnou hulička. No jistě. A co tak si budu dělat? Hele, ježiš, pojď, prosím tě. Promiň. A my se soustředíme a pojedeme dál, jo? Tak, jedeme rovnou tu repliku od návratu manžela. Jo? Co? To není gag. Hele, Božiku, tu repliku od návratu manžela jedeme, jo? Jo, takže je to na mě, jo? No, ano. Tak, já jedu, jo? No jed, já rovnou na vás. No ne, já jedu. No! Hele, můžu poprosit o trochu ticha tady? No jo. Díky, jo. Pardon. No hele, a jo, tak já jdu na to, jo. No ano. Jdu na to. Tam říkám. Viktore, v tomhle domě tak nikdo není. Jasný, jdu na to. Viktore! No v tomhle domě snad nikdo není. Jsem znaven. Co? Jsem znaven, ta cesta mě tak vyčerpala. Nemyslel jsem si, že... Budu zpátky. Jednání neprobíhala, jak jsem si představoval. Viktore, v tomto domě snad nikdo není. Ale musíš se prostě na ten text líp podívat. Ano, jasně, no. No, ale víš co, přejdeme rovnou na tu tvoji druhou scénu s náušnicema. Umíš to? No samozřejmě. No, tak jedem, jo, ale dobře. Ale co tam je scéna, to bez zkoušek ale... Bořikvů? Ale jako, tak konečně jsem to sem dostal, teď zkouším já vypadl. Tak, no. Majona, hoď. Ale kam se poděla Maria? Kam se poděla Maria Agnes? Náušnice, indický zlatník je pro mě vyrobil na zakázku, ty náušnice. Kam se poděli? Ale příteli, co to tam děláte? Už můžete vylézt, nikdo tady není. Říkala jsem manželce. Ach, můj bože manžel! Dobrý den, má velmi drahá. Dobrý, jo, promiň, že tě přerušuju. Dobrý, Heduš, dobrý, jenom mě se nějak tak nelíbí, jak jsi si tak rychle sedla na tu židli. Ne, to nemůžem. Zkus to znova, jo. Znova. Ještě jednou. Božeku, prosím tě. Prosím tě, tohle je naprosto klíčová věta ty hry. To je klíčová věta. Ach můj ty bože manžel, to je jako to be or not to be celý bulvární komedie. Ty to prostě musíš do toho diváka dostat, rozumíš? A ještě na něj mrknout oběma očima, jako pořádně, jo? Tak se odváš a zkusíme. Božiku, teďko, no. Ach, jo. Kam se poděli? Ale příteli, co to tam děláte? Už můžete vylézt, nikdo tady není. Říkala jsem vám přece, ach můj bože manžel! Dobrý den! Jo, to je lepší. Ale prosím tě, neboj se ještě jako víc odvázat, jo. Neboj se, když jsme tady mezi sebou. Jestli ti to pomůže, mysli na to, že je to takový jako trošku alumíniový. Jo? Tak, musíme to. Božiku, no. Ach, kam se poděli? Ale příteli, co to tam děláte? Už můžete vylézt, nikdo... On mi tady vadí! Maria! Honziku, prosím tě! Promiň. Ležíš, tak ještě jednou, jo. Ach! Kam se poděli? Ale příteli, co to tam děláte? Už můžete vylézt, nikdo tady není. Říkala jsem vám přeci... Ach, můj bože! Můj bože! Thank you.
prosvítit celý jeviště, hlediště, celý zákulisí. Což zákulisí, jo? Ať vás ani nenapadne, je tam z toho vzadu dělat bordel, jo? Dobře. Už tak je tady bordel dost velký. Dobře, jedeme dál. Tak ještě znova, jo? Ne! Proč ne? No nemůžeme přejít už rovnou k té další scéně. Já jsem se tuhle praštil do ledvin a já mě potí, že tam pořád lest kvůli ní pod ten stůl. No tak dobře, hlavně to fixovat už, jo? Tak pojedeme tedy dál, no. Tak co tam máme dál? Musím okamžitě najít Andryho a manžela dostat pryč tady z toho pokoje. Zatím, co jste byl pryč z dráhy, zasázela jsem ve skleníku muškáty, jsou překrásné. Tolik bych chtěla, abyste se na ně šel podívat. Hned tam běžím, ale nejdřív musím zavolat na Viktora, aby mě našel ty náušnice. Udělám to sama, drahý. Děkuji vám, drahá. Už tam běžím. Jdete právě včas. Ale co se děje, Marie Agnes? Zdálo se mi, jako bych zde slyšel mužský hlas. No počkej, promiň, Honziku, ale co to máš na sobě? Co? To mi dala Irena. Ireno! A co to má znamenat? No antika. Řím? Teď ještě k tomu scháním se. Jaká antika? Já jsem říkala romantika! No dobře, tak ale jak to mám vědět, když se mi to neřekne? Dobře, je to moje chyba, jsem ti to špatně vysvětlila. To jsi teda vysvětlila, to je tvoje chyba. Honziku, prosím tě, sundej. Prosím tě, nech to teďko vej, až potom, jo? Až potom, teď to dojedeme. Tak jako, když to nevím, tak jak to pak mám? Dobře. Ale to by mě zajímalo, co by mu navlíkla, kdyby Aja po ní chtěla, aby hrál u Founa. Tak, kde jsme? Co se děje, Maria Agnes? Dalo se mě. Honziku, co se děje, Maria Agnes? Dalo se mě, že slyším. No. Ale co se děje, Maria Agnes? Zdálo se mě, jako bych se slyšel mužský hlas. Katastrofa! Manžel se vrátil ze služební cesty. To není možné. Ale je! Musíte okamžitě z domu, nebo jsem ztracena. Ne! Ano! Ne! Ano! Ne! Ano! Promiňte, pane, něco... Co dělá? Mě unavuje. Britalikus si nepamatuje aranžma. Pod stůl si mám líst, ne? Že když přijdu, ne do skříně, pod stůl! Samozřejmě! Honzo! Honziku! Ježíš, on není jenom blbej, on je ještě hluchej! Dále! Ave! Zase si to splet! Opravdu jo. No jasně! Že ty po druhý máš vlézt pod skříň a ne do stolu! No jasně, pod skříň! Jestli dovolíš, jo. Já bych měl s tím stolem takový kek. Jestli možná! Ale Ajo, já teda nechci být potížista, ale já za těchto podmínek prostě nemůžu zkoušet. Já jsem úplně rozhozená. A mezi tady tím, který není schopný zpívat a mít u toho nádolí. A tímhle, který má ustavičně debilní nápady, já prostě lituji, já nejsem schopná se tady soustředit. Hele, drahoušku, ty moje debilní nápady mě napadají jen proto, abych aspoň trochu zachnil to tvoje mizerní herectví. Co? Jo. Ty šmíráč. Co? Ani do Bonparzu tě nechtějí, protože ty jsi špatný. Ty jsi špatný jak prase! No tak nechte toho už! Honzo, pamatuješ, co jsi mi říkal tuhle o Hedvice? Tak to ti 100% potvrzuju! Tak tenhle vůbec si mě ještě dovoluje pomlouvat, jo? Já jsem tady nebyl, když jsem to řekl. Ty srdce! Hele, to děcka, odbočujeme od tématu. A ztrácíme čas? Jo, hlavně. Tak ten přestanem ztrácet.
tvůj debilní sluha není hlavní role. No, tak možná, že to není hlavní role, ale je poměrně důležitá, že jo, Alenko? Čuzo! Helejte, děcka, odbočujete od tématu, já chápu, že to je hrozný, ale my to taky jednou musíme dodělat! Naštěstí jsme dobrý soubor. Máme dobrý herce. Dobrý kostým. Vynikající herce, že? Kostýmy máme super. Kostýmy máme super. Takže máme všechny předpoklady, aby jsme měli úspěch. Tak si to nekažme malichernostma. No, soustřeďte se a jeden... spíš, já to tady se 10 minut zavírá, tak to jsem zvědavý, kde budete hrát. No. Herci. Prosím vás, tak pojedeme dál, nebo to v životě nedoděláme. Já vás teda v každém případě upozorňuju, že na premiéře jede každý za sebe. Jasný. No jo, takže jako vždycky, že jo. Honzo. Pojď zpátky, prosím tě, kam zase jdeš. Začneme, budeme pokračovat tou replikou, tadyhle, jak jsou šperky, najdeš je ve skříni, jo? To jsme nedělali. Nedělali, jednou to musí přijít, neuré, kam jde ve skříni! Tak můžu? Ano. Heureka! Byly ve skříni šperky. Seš největší z lupičů gentlemanů. Největší je z lupičů, ale je to gentleman. Tak a teď rychle pryč. Ani se nehní a na vás zpátky ty šperky. Zloděj, zlodějská. Vím vše, zneužil jste důvěry, madam. Počkej, Jirko, nerada tě přerušuju, jo. Ale od této chvíle musí být každému jasný, že ty nejseš jenom tady nějaký sluha, ale že jsi taky hlavně lupič gentleman. No. Jo? No tak musíš jako trošku razantnějc, rozumíš? No, zkus to znova, prosím tě, jo? Dobře. Honziku. Mám tu písničku? Ne, bez písničky. Jo? Tak a teď rychle pryč. Jo. A vy se hledy! No mám kurva! Šperky ty šmejde! Nebo tě už celý palici! Stop. Je to moc hezký. No. Ale to už je moc tohle, to potom vypadá jak pravdický výstup. Já nevím, no. A přichází Viktor, jo. Tak, bleskem na vám ty šperky! Jo, vidíte? Takhle je to mnohem důraznější. Ještě jedno, jo, ale... A bleskem na vám ty šperky! Ještě jednou přiložím pistoli ke spánku, jo! Ale to je to samý! Ale není, tohle je to surový aspoň! Bleskem na vám ty šperky! Hele, a co kdyby se to... Hoďa, co kdyby se to udělat? Jako ten, jako Bruce Willis, jo, z tý smrtorostný pasty, jo. Ale, takhle, ale, ani se vtejte, hodně vnáho, když hala, ani počkou pistolku, jo, ale, ani se vtejte, hodně vnáho, ale tohle je vizuálně mnohem lepší. Takhle je to zvačí do mačí, ale ani nepočí, to dobře, jo. Ale takhle je to čelenku diváku, vy, ne, třeba takhle. Ani se nehní a bleskem naval ty šperky. Co? Tak to má to dynamiku, ne? No, co? Ani se nehní a bleskem naval ty šperky. No, tak mi se teda líbilo, jak to dělal Jirka. No, ale to je málo surový. Ale a co třeba s takhle rovnou kolíkem do kuliček? Co? Ježiš, probeň. Ale to je detail, uděláme to potom, jo. Tak to všichni na své místa, pojedeme dál.
jak mu to vezmu, jo? No. Ty šperky. No, dobrý. Na teď. To uděláme potom. Jo, stejně nebyl nabitý. S Bohem! Ale to takhle nechci. Takhle to nechci. Ne, to víš, že ne, to víš, že ne. Já chci, aby se to zapsalo. Já si to píšu. Řeknu tátovi to. Zloději! Ale já tady nic nemám, všechno je ukryto v bance. Já nejsem zloděj. Dižardén, jsem ztracena! Zloděj je Viktor. Je to Viktor, je převlečený za sluhu a je to zloděj a je to... Děkuji vám, drahá. Právě jste nám zachránila život. Jinou možnost jsem neměla, drahý. Děkuji vám, drahá. Jste skvělá, drahá. Ano, drahý. Co bych si bez vás počala, že? Miluji vás! Bravo, mě udusí. Děcka, jsem s vámi opravdu moc spokojená, jo. Dobrý to bylo. Ale bylo to hranatý, přitom kulatý, jo. Znášelo se to, bylo to prostě... Aluminiový, perfektní. Hele, já nepůsobím v tom konci moc zamilovaně. Do koho? A do něho. Ale vůbec ne. Hele, Hedu, no. Tahle roleta je ti šitá na míru. Budeš tam úžasná, výborná, vynikající. Jo, ale hele, no. Tak já už musím jít. Já mám casting. Jo, ale zítra prosím tě přijď včas. Jo, ne? Jo, tak čau všichni. Počkej, ty máš casting, jo? Hele, a na co, u koho? Já mám casting. No. Chcete mě, ne? Asi. Já mám ještě jeden dotaz, jo. Ona mě na konci praští tím dýblem, jo. A jak to bude na premiéře, prosím? A tam tě praští vázou. Jo. No. Ale jenom jako, prosím tě, bude to pravá váza, ale jenom jako tě praští, chápeš to? A ví o tom? Já myslím, že jo. Smrti. Tak co má? To jsem dobrý. Perfekt. Já jenom, jestli bych se neměl ke konci víc opřít do toho mátovýho čaje. Prosím tě, ne. No jestli chceš, tak klidně, jo, ale ne, nech to tak, jak to je. Takhle je to dobrý. Ještě nějaký otázky? Ne. Dobře. Tak teď už nám zbývá jenom děkovačka, jo? Jo. Ty, Zoufalče, já bych chtěla během děkovačky trošku zapracovat se světlama, jo? Přijdou herci, ukloněj se. Ty hned zhasneš, ale potom okamžitě zase rozsvítíš. Chápeš to? Jo. No, dobře, tak si to jednou dvakrát zkusíme, jo? Pojďte, úklona. No, zhasnout! No, prosím tě, tak zhasnout! Jo, promiň, já to nepokoušel. No, tak ještě jednou. Zhasneš, rozsvítíš, zhasneš. Tak, úklona. Ne, to je, Honziku, to je moc brzo. Ty jsi na ně nějaký hodnej. Kdyby ne, to je můj brácha. Ty ho znáš? Honza Kuna? Ça fait ou bien ou bien.
au-dessus du building. Ça fait nuit quand on s'envole et puis après quoi je fais. Et ça fait se velice omlouvá za tuto přestávku, za kterou my ale nemůžeme. Známý komik Jiří Eš, který hraje roli komorníka, je poněkud indisponován, takže pokud se nám nepodaří tuto situaci nějak včas vyřešit, dnešní představení nebude. Já za to nemůžu, máš strpení, já za to Je to gag, takže opravdu představení pokračuje. Divadlo začíná. Divadlo! cigarety, které jste si zapomněla na večírku u Di Flor. O, díky. Monsieur Desjardins, všude jsem ho hledala. Už jsem se s ním rozloučila. Velkou hodnotu nemám, ale je to památka na moji pratetu Leu. Až do 12 let mě vychovávala. Budiš jí země lehká. Ano. Vím, co jsou vzpomínky, také jsem, není to tak dávno, přišel o dědečka, který patřil k jedním hodinkám a tak. Ach, ano, vím, jaké to je. Také přikládám vzpomínkám nesmírnou důležitost. Ach, ano. Ach, ano. Ach, ano. Ach, ano. Ach, ano. Ano. Dáte si šálek čaje? Ano, rád. Viktorie!
víte přece, že z Mátového mám hrůzu. A vy? Co? Jo, má nebrucí. Tak od každého trochu, prosím. A jak si přejete, madam? Čaj, to mě připomíná Indii. Navozil jsem se jich odtamtud během svých služebních cest spousty. Můj manžel je právě v New Delhi na 14 dní. Prosila jsem ho, aby mi odtamtud přivezl čaj. Snad na to nezapomene. Manžel pryč, jaká šance? V to jsem ani nedoufal. To mi jistě dovolí uskutečnit můj plán. Byl to u Difloru nádherný večer. A vy jste byla okouzlující. Nikomu nemohli slyšet lépe ty šperky, které jste měla na sobě. Jsem si nevzala ty své nejkrásnější, mají příliš velkou hodnotu. Bez pochyby je máte někde dobře ukryté. Ach, ano, ale vám to mohu prozradit. Promiň. Manžel si přál, abychom je měli doma. Jsou tady stokrát více bezpečí, než někde v bance. Neuvěřitelné! Takové štěstí. To mě ani ve snu nenapadlo. Na nás dva, madame Devine. Ach, Marie Agnes! Mé srdce hoří a jen vaše láska mě... Nechávejte mě dále trpět. Miluji vás! Čisté šílenství, zapomeňte na to! Ach, Marie Agnes! 14 dní
pořád nic. Nikde ani šperčíček. I když hledám teprve 10 dní. A přitom musím dávat pozor na Marie, Agnes a služebnictvo. Nevím, proč bych zatím nevyužil situace těchto příjemných chvil. Šarmantní a zamilované dámy, whisky, tekoucí proudem, manželů župánek. Čekat má drha. Tak a pokračujeme v pátrání. Kam jen mohli ti devíňakové ty svoje šperky schovat? Jsou to lidé prostí, ale mazaní a podezíraví. A obraz. No jistě, obraz. Bolesti.
Dáte si mátový čaj. Jak si přejete, pane? Dnes to bude? Fuj! Jen tak jsem se z toho dostal. Málem mě dostali a pak s bohem šmerčičky. Musíš být opatrný, když Hardénem. Moc opatrný. Co se děje, Henry? Vy jste tu s někým mluvil? Ano, i ne, Marie Agnes. Že... No vám vysvětlím. Byl jsem v klidu pod stolem, kde jsem hledal brýle. Šperky? Ne, brýle. Když tu náhle přišel Viktor. Pro boha, Henry, uvědomujte si... Ne, počkejte, já vám to vysvětlím. Ten idiot měl za vašeho manžela. Ne, no, ano. To ví, čaj, pane, už se to nese, pane. To nejde. Paní! Položte ho tady, Viktore, jak musíte jít? Já to nesu pánovi, protože, jak jsem prvé říkala, mátový čaj je nejlepší. Ano, já vím. Já vím, děkuji vám, Viktore. Můžete jít. Jak se přejete, madam? Já vím. Ach, Anne, je příliš nebezpečné, když si tady takhle procházíte po celém domě. Od této chvíle nesmíte opustit moji ložnici. Marie Agnes, nesmíte se tolik bát. Nebezpečí už pominulo. Poslouchejte, co vám říkám, a odejděte. A odejděte. Viktorie? Tohle do mě snad nikdo není. Jsem unaven. Ta cesta mě poněkud vyčerpala. Jednání neprobíhala tak, jak jsem si představoval. No, Viktorie! No v tomhle domě snad opravdu nikdo není. No promiňte, pane, ale nemohla jsem přijít dřív, já jsem měla moc práce. A pán tu není. A dobrý den, Viktorie. Dobrý den, pane, ale vám už je o mnoho lépe, že? No, jsem jak poněkud unaven z té cesty, ale jinak je mi dobře, ano. To víte, ale ty potíže, ty hodně unaví. Ano, unaví. No ještě, že jsem vám poradila svůj lék vzorné hospodyně, že, pane? Ano. Protože mátový čaj je nejlepší na ledvinové koliky. Vypil jste ten mátový čaj, pane? Ne, děkuji. Na ledvinové koliky. Pane, vy jste se ho ani nedotkl. Ne, děkuji, ale já jsem se vzpříčil. Já, vidíte, potíče? A to si člověk říká, už je to lepší, už je mi lépe, že? A najednou lupo, jako stále. Teď to bude. Pane. Ano. Dopijte ten čas. Ne, děkuji. No, jak myslíte, pane, jak myslíte? To děvče je čím dál podivnější. Ledvinové koliky, no, ale... Och, kde je Marie Agnes? A náušnice. Náušnice. Indický zlatník je pro mě vyrobil na zakázku. Určitě se budou Marie Agnes líbit. Ty náušnice. Náušnice. Indický zlatník je... Pro mě vyrobil na zakázku. Určitě se budou Marie Agnes líbit. Ty náušnice. Náušnice. Indický zlatník je pro mě vyrobil na zakázku. Ale kam se poděli? Ale příteli, co to tam děláte? Už můžete vylézt, nikdo tady není. Říká se vám přeci... Ale příteli, co to tam děláte? Už můžete vylézt, nikdo tady není. Říká se... Ach, můj bože! Dobrý den, má drahá.
Vrátil jsem se poněkud dříve, ale nechal jsem Findy pro vás udělat náušničky, ale oni mě nešťastnou náhodou spadli pod stůl. To jste vy? Ano, to jsem já. Ale co tady děláte? Ale vrátil jsem se poněkud dříve. Jednání neprobíhala tak, jak jsem si představoval, ale mám ještě naději v Austrálii podepsat tu smlouvu. A co je tady od mého odjezdu nového? Ach, nic, příteli, vůbec nic. Já jsem, co? Já jsem unavený a mám hlad jako vlk. No, nevíte, co nám připravil Viktor k večeři? Ne, to nevím. A jo, pokud je o Viktorii, tak to děvče se mi zdá čím dál tím podivnější. Jsem s ní vedl takový podivný rozhovor. A co vám říkala? No, mluvila o mátovém čaji, květech pomerančovníků a ledvinových kolikách. Představte si, že tvrdila, že je mám. Že máte co? Ano, ty ledvinové kolíky. To je zvlášť. Musím najít Andryho a manžela dostat pryč tady z toho pokoje. Zatímco jste byl pryč, ano, drahý, ano, zasázela jsem ve skleníku muška. Jsou překrásné. Kolik bych chtěla, abyste se na ně šel podívat? Už tam běžím, drahá, už tam běžím, ale nejdřív musím zavolat na Viktorii, aby mi našla ty náušnice. Udělám to sama, drahý. Tak děkuji vám, drahá. Zbohem. Zbohem, má drahá, zbohem. Slyšel mužský hlas. Katastrofa! Manžel se vrátil ze služební cesty. To není možné. Ale je! Musíte okamžitě z domu, nebo jsem ztracena. Promiňte, ne. Ten je unavený. Že tam odsaď přetéká. Stůl má dvojí dno. Zapřísahám vás, Andry, utíkejte! Tak utíkejte! Nemůžu vteřinu posedět. Seberte si své věci a pospěšte si. Tak honem! Honem, utíkejte! No, tak utíkejte! Utíkejte!
mizet? Nikde, nikde. Nikde nikdo. Marie Agnes mě sice prosila, abych ho došel, ale ve šperku to určitě neudělám. No, koukám, že stůl nemá dvojí dno. Ale co to slyším? To jsou kroky. Ach bože, manžel se vrací. Co to slyším? To jsou kroky. Bože, manžel se vrací. Do skříně. Ano, ano. V Austrálii. Ale nepojedu tam dříve než tak za 2 měsíce. To budu mít velikou šanci tam podepsat ten obchod. Ano. To bude skvělé. Všechno dobře dopadlo. Desjardins je pryč a já jsem zachráněna. Abych nezapomněla Ludvíku, Filipe. Příští týden jsme zváni k Bergeronu. Marie Odin mi vzkázala, že tam bude zajímavá společnost. Nesmím si zapomenout koupit nové šaty. Navštívit Bergeronovi mě dělalo vždycky veliké potěšení. Nevíte, jestli už nám koupil tu vilu na břehu moře? Ne, to nevím. Marie Odin by radši byl někde na venkově, kvůli jejímu astma. Pořád ty její problémy se zdravím, že? Ano, ano. A promiňte mi, Ludvíku, Filipe, ale já se jdu převléct si kvěl. Ne. Tak jděte, no, mladrá, jděte. Promiňte, pane, aperitiv si dát. Aperitiv si dáte tady nebo v saláně? Tady, Viktorie, tady, Viktorie. Ona odešla. No? Nezbývá, než abych šel ve Česice také předlence. Heureka! Heureka! Šperky byly ve skříni. A jejich tam to... Šperky byly ve skříni. Jsem největší zlopičů gentlemanů. Největší je zlupičů, ale je to gentleman. A teď to rychle pryč. Ani se nehni a bleskem na malty. No tak to ne. Ani se nehni a bleskem na malty štěrky. Ach, neblkni. Ty všechno bloudil jste se k madama, všechno jste ukradl. Ty všechno. Tak si pojď nějak dohodnout. Promiňte, ani jsem se nepředstavil. Jsem Petr Fršlus, lupič gentle... Lupič woman! Už měsíce jsem plánovala tuto akci a skoro jsem to vzdala. Díky Desjardins, navalte ty šperky. Ha! Na té nebyl nabitý. Navalte ty šperky! Na té nebyl nabitý. Nebyl nabitý. Zloději! Zloději, ale všechno je v bance. Já tady nic nemám. Boříku, to je nabitý. Nic nemá, všechno je v bance. Desjardins, jsem ztracená. Děkuji vám, Marie Agnes. Právě
nám zachránila životy. Jinou možnost jsem neměla. O, děkuji vám, Maria. Děkuji vás. Má to jiné moci, trochu.